den, vážená Paloto. Mé jméno je David Lančí a já vás vítám na prezentaci mé práce v rámci střežovské odborné činnosti z oboru historie s názvem práce Život v Sovětském svazu ve 20. a 30. letech 20. století Memento tragické historie. Nejdříve bychom s vámi rád podělit o to, jaká má moje motivace a cíl práce. Motivaci mám velmi osobní, o historii se velmi často zabývám a chtěl jsem se právě dozvědět o sovětském Rusku. A jako cíl mojí práce jsem si vytyčil přiblížit život obyvatel v 20. a 30. letech 20. století se zaměřením na tehdejší ekonomickou situaci. A dále zhrnout klady a zápory, které přinesla bolševická vláda. Nejdříve bych s vámi rád hovořil o tom, a jak vlastně vypadalo Rusko za doby carismu. Carské Rusko jako takové byla agrární země, která kvůli svým starým zvykům zaostávala s ostatními evropskými státy. Jeden velký problém byly vrstvy. Žena obyvatel žila v nižší vrstvě, jako rolníci, a živili se převážně zemědělstvím. Střední vrstva, kde prakticky neexistovala, byla ve velmi malém počtu, a pracovala v továrnách, které byly ale velmi, velmi malopočetné. A další vrstva, vyšší, byla inteligence a šlechta, která vlastnila společně s tarem všechnu půdu. Naším problémem byla již zmiňovaná má industrializace a průmyslový rozvoj společně s malým rozvojem dopravy a dále urbanizace, kdy v celém carském Rusku byla pouze dvě velká města, a to Petrohrad a Moskva. Dále bych vám chtěl říct, jak vlastně vypadalo Rusko po době carismu, tedy po říjnové revoluci, kdy se do těla dostavili bolševici a jejich vláda. Po říjnové revoluci vypukla v sovětském Rusku občanská válka mezi bílými a rudými. Rudí byli komunisté jako bolševici, eseři a mnozí další a bílí byli všichni, nesouhlasili právě s vládou komunistů. Od sociálních demokratů, poslupenci cara, ale i nacisté tam patřili. Po vítězstvím v občanské válce komunisty, tedy bolševiky taktéž, se země ocitla ve velkým ekonomickým chaosu a plných sociálních nejistotách. Vláda se pokoušela tuto situaci vyřešit, ale zároveň chtěla ji využít budování svého socialismu. Což se jim ale nepovedlo, dostalo se jim velkého odporu ze strany obyvatel, byly i drancovány vesnice a byl velký problém s potravinami. Kvůli těmto problémům a kvůli nedostatku financí musela tedy vláda opustit od svého programu a přinést do země zpátky aspoň částečně kapitalismus. Aby se situace stabilizovala, navedly potřebné finance pro znovu obnovení své socialistické myšlenky. Ale bych chtěl shrnout, co vlastně bolševická vláda přinesla dobré a co naopak to špatné. Určitě můžeme mluvit o kladech jako o rozšíření střední vrstvy, s tím související je rozvoj průmyslu, ať už lehkého či středního, společně i s výstavbou železnic a obecně rozvíjení dopravy. Dalším určitým plusem je urbanizace, kdy byla zakládána nová města a obecně města se začala rozvíjet díky mladým lidem, kteří do měst chodili za prací nebo za vzděláním. Dalším určitým bodem je odchod od agrární doby a dohnání ostatních států v modernizaci. A dalším určitým plusem je zlepšení gramotnosti, to je však potřeba brát s rezervou, protože oproti carskému Rusku gramotnost jistě stoupla, avšak oproti evropským státům je to stále velmi chmurné číslo. Ale teď tak záporu. Mezi zápory můžeme si zařadit neschopnost vlády zpočátku vládnout, kdy udělala mnohé rozhodnutí, která se nelíbila obyvatelům a vyvolala různé revolty. Dále hladomory. Přesněji dva. Jeden v 20. letech a druhý ve 30. letech, který převážně zasáhl Ukrajinu a Kazachstán, kde se lidé museli živit i lidským masem a vůbec přežili.
Dalším velkým symbolem pro Sovětský svaz a Sovětské Rusko jsou kulagy. Kulagy sice existovaly i za carského režimu v první světové válce, ale byly do nich převážně zavíráni pouze kolaboranti s nepřátelskými zeměmi. Ovšem, Sovětské Rusko, svaz, tyhle z těch kulagy posunuli na úplně jinou úroveň a zavírali do nich občany, kteří buď byli státu nepohodlní, nebo porušili zákon. Tyto obyvatelé dále pracovali v nosných podmínkách a dělali ty nejtěžší práce. Od stavby přehrad, po stavby kanálu a mnohé dalších. Dalším velkým problémem jistě je industrializace, kolektivizace a pětiletky. Tohle to ovšem sice pomohlo určitě i Sovětskému Rusku se dostat na úroveň ostatních evropských států, avšak obyvatelé nesouhlasili s rekvírováním půdy, bylo toho většinou nuceni, museli dále opouštět svá vesnice a stěhovat se do větších vesnic. A obecně to byla doba velkých sociálních nejistot, což poté zapříčinili i slamy a přelidnění měst. Ty obyvatelé kvůli hladomoru a kvůli právě kolektivizaci utíkali do měst za prací nebo za nějakou aspoň malou pomocí a to vytvořilo právě přelidněná města, které později vláda řešila tím, že obyvatele se to měst vyhošťovala a zavedla pasportizaci. Na závěr mojí práce bych chtěl říct, že jsem dosáhl svých stanovených cílů, dále, že je velmi těžké přesně říct, jestli se obyvatelům pouze přilepšilo, nebo se jenom přihoršili. Dle mého osobního názoru se životní úroveň obyvatel výrazně zlepšila, avšak v dalším časovém horizontu, protože 20. a 30. léta byla velmi divoká a obyvatelstvo se dostávalo do neustálých změn, sociálních nejistot a z jiných rodinách. A nakonec bych chtěl říct, jak by se mohlo mít práci dál navazovat, tak například byl zaměření se na zdravotní zabezpečení, ať jestli bylo odlišné od obyvatel venkova, měst, nebo se byly nějak speciální třeba pro členy strany. Dále, jak působila propaganda na tehdejší obyvatele, jestli jí věřili, co hlásala a co byla ta realita. V neposlední řadě, jak se rozvíjely mezinárodní vztahy, se Sovětským svazem a jeho sousedními státy. Nakonec chtěl pouze poděkovat panu docentovi Radomíru Vlčkovi, dále inženýru Radku Lančíkovi, Valerii Žítkové a Lukášu Buchníčkovi. To je ode mě vše a já vám děkuju za pozornost.